Na skále tam opuštěná smutná sosna stojí. Ve větru se chvěje zimou, nemá žádné chvojí. Tak už to ty, sosno, jsem jdu odpočinout a ty víš, žal mi ani se nevožeru z toho. Všimnul jsem se k tomu Jardovi, že se zapolijou lejtka ještě ve 40. Fakt jo. Vole, to jsem nějak přehlí. Jasně, že jo, teď na to koukám. Se mu zapalujou lejtka, blázne. Za to dám ruku do ohně, čověče. Mám jednu ruku pouhou. Co to hraješ, ty? Pojď,